Tak já jsem rodověrná Valaška, co na to docela je hrdá, protože pocházet z takového kraje je štěstí. Narodila jsem se na Vsetíně v okrajové části, kde bylo asi 6 nebo 7 ustavení a jmenuje se to Potůčky. Tam nás bylo jenom asi těch 6 chalup a středobodem byla hospoda výletní, která patřila dědečkovi Jarmily Šulákové. Byla tam velká, byla to výletní restaurace, byla tam velká veranda a s tou Jarmilou jsme tam podnikali mnohé v uvozovkách kulturní akce. Ona nás třeba režírovala, takže jsme hráli divadlo, já ale nebyla moc na divadlo, já jsem vždycky dělala nějakou úplně podřadnou roli tam. Já si myslím, že jsem měla strašně krásné dětství, s nikým bych to nechtěla vyměnit. Moje maminka byla také Valaška, tatínek ne, tatínek byl vlastně Polák, ale byl z druhé strany za hranicema z Polska, od Těšína. Bohužel v době, kdy jsem začínala si to nějak víc uvědomovat nebo vnímat kolem toho 6. roku, tak vypukla válka a byla jsem tím pádem tak trochu izolovaná, protože ze školy okamžitě domů a protože jsme to měli daleko do města, tak jsem to trávila vlastně v tom lese spolu s těma dětma, tam nás bylo asi 6 nebo 7, mimo tu, kromě ty Jarmily ještě. A to bylo samé takové lezení po stromech, posedávání, honění kolem stodoly, hraní v tom potůčku, kde jsme lovili nějaké brouky a věznili jsme je ve všelijakých vězeních a tak. Bylo to strašně krásné. Na večer maminka, nebo nejenom moje maminka, to se ozývalo z okolí. Děcka, dom! Takže jsme přišli něco, pojedli to málo, co bylo za války, ale netrpěli jsme hladem, protože všichni měli nějaké políčko a nějaké zemáky a tak, a nějaké králíka. My děti jsme tu válku tolik nevnímali, asi nás ti rodiče od toho trošku drželi taky bokem, protože se báli, aby jsme něco neprokecli a neudělali průšvih. Tak ty lesy tam byly plné partizánů, to jsme věděli a vnímali. Maminka i tatínek byli vlastně úplně obyčejní lidi, ale přesto musím říct, že maminka byla pro mě strašně poetická. Nebylo to tím, že by recitovala básničky, spíš v přístupu v té přírodě. A co mě učila, jako jak si mám hrát, jak si mám na poli, když ona linko pokopávala řepu, nebo co, jak si můžu udělat zahrádku, jak si to můžu oplotit malinkou tam vedle ní někde, aby, a co si tam mám nasadit, jak to mám nazvat a jak s tím, nebo ty zvířata. Takže já jsem tam cítila takovou tu poezii a je to pořád ve mně. Nemusím, i když mám ráda básničky, ale zase, že bych vyhledávala všecku poezii nebo se tomu nějak extra věnovala, to ne, ale takovou tu poezii všedních věcí, všedního dne, to miluju. To oceňuju velice i u druhých. Když jsem končila školu v Měšťánku, byl zřízen takzvaný jednoroční učební kurz, protože my jsme neměli dějiny české, že jo, jsme museli zeměpis německý, dějiny německé, tak ministerstvo zřídilo takový jednoroční kurz, kde se hlavně učili tyto věci, aby se nahnalo to, co jsme nepoznali. A teď se rozhodovalo zase, co dál. A já jsem byla tak nepolíbená jakýmkoliv poznáním, co se děje kolem dalšího, že jsem věděla akorát, že na Vsetíně je obchodní škola, tak jedině, že bych do té obchodní školy. Jenomže já jsem vůbec na to neměla buňky, na takovouhle záležitost.
A měla jsem paní učitelku Friedrichovou, která nás učila ruční práce. A ta přišla a říká, Kornelko, prosím tě, co tě to napadlo se přihlásit na obchodní akademii? Já jsem tě přihlásila do rodinné školy. A tak jsem udělala ty zkoušky, to asi bylo takové trošku formální, si myslím. A mě bavilo hrozně šití. Já jsem měla 3 sestřenice v té druhé půlce toho domu, všechny švadlený. Takže já jsem hrozně s nima, jako už měla, už jsem si jako 12 leta šila něco tak. Tak to šití, to se mně teda líbilo, teď jsme si to sami navrhovali ještě k tomu, co si ušem, ale z čeho to bylo, to, z čeho, když nic nebylo. Kreslila jsem si už jako dítě, opravdu jsem si, když nebyli zrovna kamarádi, aby se létalo kolem stodoly, tak jsem si seděla a kreslila. Kolikrát maminka říká, to Žnelino, pojď oškrábat ty zemňáky. A tatínek přišel a říkal, steď, kresli si, já to oškrábu za tebe. Tak já byla jsem docela posedlá tím. A teď jsem dělala takové, tak vášnivě úplně, takové ty panenky, co se oblíkají, co si na to děláte, ty papírové oblečky, že jo. Tak toho jsem měla asi 250, malinké, větší až takové. Škoda, nezostalo mě nic, nějak se to ztratilo všecko. No ale to byl asi základ toho, že jsem trošku se zajímala o tu módu taky. A pak jsme jeli na výstavu, první výstavu v životě, kterou jsem viděla do Zlína, do Domu umění na Alše. A vedle byla škola umělecko-průmyslová. A ta paní učitelka, která se jmenovala Šimková, Hilda Šimková, tak ta říkala, pojď Kornelko, pojď se tam podívat. Já tě tam přihlásím, tam si vezmeš přihlášku. Zase já o tom nic nevěděla, neměla tuchu. Takže jsem přijela s přihláškou a teď jsem, takhle ta škola, rodina se ve druhém ročníku proměnila, mám pocit, že na sociálně zdravotní nebo něco takového. My jsme chodili do nemocnice, měli jsme zdravovědu takovou a tak dále. A to mě, já nejsem ošetřovatelský typ, bohužel. Takže to jsem nechtěla, proto jsem opravdu byla ráda, teda, že ta paní učitelka mě takhle nasměrovala. Ta zlínská škola, to bylo něco úžasného. Tam jsem teprve vlastně přišla do života, opravdu. Tam jsem se potkala s mým mužem, ale to jsem napřed říkala, Ježišmarja, tak protivný kluk. Teda byli jsme v jednom ročníku, ale on byl na keramice. A s tím vůbec, jako z toho si ani nebudu všímat, takový vypadal namyšlený, takový frajírek, tady všude knoflíčky, v té době to byla moda vrcholná. Ale potom se tam utvořil, nebo už tam byl, ale krůžek na škole z žáků, slovácky, proto já tínu hodně k tomu Slovácku. Ten Zdeněk přišel, abych s ním šla tancovat do toho kružku. No tak jsem řekla, to bylo první moje tancování. Já jsem na Valašsku nikdy se nepotkala s žádným folklorem jiným, než jak zpívala a tančila ta Jasenka. To bylo, ani toho Vsacana jsem tak moc neznala. A my už jsme se ve druhém ročníku vzali s tím mým mužem. Takže už jsme chodili jako manželé. A když jsme končili, tak můj muž jasně věděl, že chce jít studovat tu sokařinu, takže do Prahy. No a já jsem šla na UMPRUM vysokou a šla jsem na to návrhářství. Ale já jsem tam byla rok, tak jsem zjistila, že mě to ale absolutně nebaví. Já už jsem chtěla vydělávat něco. A tak jsem přijela, byla už rok v té Praze, byla jsem nešťastná, protože tady ti lidi kolem sebe nevšímavě chodí
a žádná jako taková blízkost, akorát nás přišlo z toho našeho ročníku ze Zlína, přišlo 16. Tak jsem jednou šla po kolem koně a potkala jsem tam spolužačku, která byla ze Zlína a pracovala na v Ústředním domě lidové tvořivosti. A já jsem se jí vrhla kolem krku a volala, ježmarja, tu nikoho nemám, já jsem tu taková nešťastná. A nebaví mě to v té škole vůbec. A ona říkala, tak já vedu kroužky v Ústředním pionýrském domě, takové kroužky lidové tvořivosti, tak máme málo dobrovolníků, tak přijď, prosím tě, my potřebujeme každého člověka, tak se tam aspoň rozptýlíš a poznáš tam lidi. A tam jsem začala s tím folklorem. Mě to tam hrozně bavilo a pro ty děti jsem vymýšlela. Ale furt jsem dělala, se držela takových těch lidových zvyků a během roku, co se děje během roku. Ale malovali jsme obrázky na skle, pak jsme modelovali takové ptáčky všaké s peřím a kraslice samozřejmě, všechny možné techniky. A já jsem taky objevila, že na Luhačovském zálesí v nějakém Václavkovi, že si vystřihovali ty dečky, ale vždycky měli ten negativ, z kterého to vystřihli, a pozitiv, že? A vždycky, jak měli taky trámové povaly a tak, tak to si dávali na ty trámy. Takže my jsme to si to taky dali na ty trámy, jsme to udělali. A když pořád po mně chtěli nějaké ty věci pro ty delegace, tak jsem si říkala, sakra, ty vystřihovanky, to by nebylo marné. A tak jsem vlastně začala ty vystřihovánky dělat. No a mě to tak drželo, že potom, se mě narodila Zuzka a rodila jsem na Vsetíně a byla jsem u maminky. Mateřská dovolená byla jenom 4 měsíce, tak jsem to strávila tam a protože jsem trošku byla taková nějaká nemocná, tak maminka poletovala kolem Zuzky a já jsem si tam seděla a četla třeba. A teď se mě dostala do ruky knížka od Vladimíra Vondry, což je Čech, ale učil na Frýdecku a jmenuje se Valašský vojvoda. A ta knížka byla psaná takovým jakoby vančurovským slohem, ale do toho měl vždycky vkomponované nějaké výrazy z toho dialektu. Bylo to o Ondrášovi, Jurášovi a těch valašských zbojníkoch. A ještě oni se tak jmenovali Jura Fuciman, Joža Targalík a takového jména, která se mě to tak chytlo. Já jsem říkala, sakra, si je vystříhnu. A tak jsem je vystříhovala, ale dělala jsem to takovým tím způsobem, že jsem to převrátila, že jsem složila na půl a teď jsem tam toho zbojníka s těma skříženýma nohama a tak. A ještě jsem kolem dokola napsala to, ten název jejich a teď to tam, když se to rozložilo, tak zbojník dobrý, měl 2 nohy, ale ty názvy byly negativ, pozitiv, že jo. No ale udělala jsem si je všechny, já nevím, jich bylo 7, myslím, nebo. A asi ke konci toho, té mateřské, mě ta knižka tak opravdu se líbila, tak mě naplňovala, že jsem si to vzala znovu a přečetla jsem si to a najednou jsem si říkala, já si ty zbojníky udělám ještě jednou. Ale už jsem je nedělala do toho takového ornamentálního tvaru a už jsem si říkala, dítě, já to můžu takhle na volno jenom. A tím jsem se hrozně odpíchla. Tím jsem dostala svobodu úplnou, že jo. Takže, no a od té doby to dělám, i když jsem s těma dětma přestala potom, protože už jsem měla docela dost, i jako jsem dělala vlastně užitou grafiku, spíš opravdu pozvánky, plakáty a takovéhle záležitosti. První moje výstava byla, to jsem už dělala i koláže, ale hlavně ty vystřihovánky. A to bylo v Budapešti.
A ono to mělo ohromný úspěch. Takže hned přišli jiní, že teda by si taky chtěli. A tím nastala taková úplná šňůra. Tak já nevím, třeba v Polsku jsem to měla 4x. Na Kubě, v Havaně, v Egyptě, v Káhiře, v Alexandrii, v Oslo, ale to zase už Oslo, tam to bylo od Alcentra. Měla bych se musela podívat, strašně moc, všecky Lidodemo samozřejmě, v Německu hodně a tak. Předloni už to jsem měla, nebo za jedno, v Litoměřicích, říkám tomu nejpěknější výstava za poslední dobu, protože tam ta kurátorka to měla tak promyšlené, takovou opravdu koncepci, že si třeba vypůjčila z muzea poštovního, si vypůjčila originály, které jsem dělala k těm známkám, kresby, které jsem k tomu připravovala a tak dále. Proč se to dá udělat třeba celý takový oddíl, jeden jenom toho. Nebo zase knížky, já jsem moc knížek neudělala, protože tady ta technika se tak zase ke všemu nehodí. A když jsem udělala jakože normální ilustrace nějaké, tak mě to vrátili a řekli, ale my jsme chtěli Němečkovou, my jsme nechtěli kde co. Takže já jsem přestala dělat jakože ilustraci kreslenou jenom tak. A moc se to nehodí ke všemu. Tak teď to mám takový pro radost už jenom. Tak ty vystřevánky souvisí s tím folklorem pro mě. A folklor je moje voda živá. To prostě, já už mám taky, jak to bude na pohřbu, co mě mají zahrát, koho mě tam mají upustit a tak. Žádné řeči, jenom samé takovéhle písničky a hore potůčky a tohle, tady ty valašské záležitosti. Já jsem hlavně šťastná, že jsem poznala svého muže, protože to byl můj největší kauf v životě. Na celý život. No a ten folklor, ten... My jsme si zatancovali čardáš, jsme byli tanečníci ohromní. A to bylo místo vína. Víno jsem nemusela, nebo nemám ráda vůbec. Můj muž mohl, ale protože pořád jezdil. Ten se bez auta už pak nepohyboval vůbec, tak ten ho nepil tím pádem. Ale stačil nám jeden čardáš nebo jeden tanec a už jsme byli v rauši. Doslova. Chtěla bych to ještě jednou.